všichni! Tady Anis a vítám vás u dnešního trochu smutnějšího, vlastně hodně smutnějšího videa. Tomuto jsem se vlastně chtěla tak nějak vyhnout a nečekala jsem, že to přijde tak rychlo, ale bohužel už na to asi nemám tolik času, jako jsem si dříve myslela, že budu mít. A strašně mě mrzí, že to dělám, protože vlastně jsem si kvůli tomu splnila jeden z mých největších snů, ale prostě a jednoduše končím se svojí Roblox kariérou. A budete mi všichni hrozně moc chybět. Děkuji moc všem, že jste chodili na moje srazy a že jsem se zrovna z vás mohla vidět. Děkuji moc za všechny fanpage a za veškerou podporu. Nečekala jsem, že za těch pár měsíců toho bude tolik. Měla jsem toho pro vás přichystaného ještě mnohem víc, než jsem vlastně stihla vydat, ale časově by to fakt asi nešlo. A budete mi všichni hrozně moc chybět. A prosím všichni, doufám, že nikdo z vás není tady smutný, protože prostě tohle to přijít někdy muselo a přišlo to teď. Strašně narychlo, ale prostě jo. A mrzí mě to, doufám, že to chápete, protože prostě je toho na mě moc. Ale děkuji moc všem, kteří tady při mě stáli od začátku až do konce, protože jsem se kvůli vám všem splnila jeden z mých největších snů, který jsem kdy měla, a jsem se strašně moc ráda, takže vám všem moc děkuju. Chci popřát všem, kteří mají Roblox kariéru, tak jim přeju všem v té kariéře hromadu štěstí, ať dosáhnete všeho, co chcete, ať se vám všechno splní. A to samý i vám, mojím fanouškům, kteří tady pro mě vždycky byli. Mám vás všechny moc ráda. A já sama loučím, mějte se krásně, doufám, se třeba někdy ještě uvidíme. Kdykoliv, třeba i na nějakém srazu nějakého jiného člověka, který má Roblox kariéru. Mám vás všechny moc ráda a mějte se krásně. Ahoj.